Tak, zrovna jsme v centru Sapy, což byl vlastně cíl naší motorkářské tour po severozápadním Vietnamu. Vlastně je to městečko takový v horách, takhle obehnaný vlastně ostatními horami. Ale mají úplně zelené ruce a fialové tady. No, to mají od toho barvení, holčiny. Tamhle krásně se na nás valej mraky. Tak doufám, že se hlavně nepovalej zítra, až pojedeme zpátky do Hanoje. Viď? No. A Kimíček tady byla v obležení několika hmongských žen. Ukaž Kimíčku, co jsi všechno musela koupit. Co jsem musela? Ne, musela jsem si koupit koda přívěšek, protože protože jsme si to paní vyfotili. No, paní přišla a začala: Hey yo, where are you from? A Kimíček se s ní dala do řeči a paní: take pic of me. Tak jsem je vyfotil a paní: happy photo, happy for me. A už jsme museli kupovat. Je photo me, jsem oba tam všechno. No jo, takže jako, tak jsme koupili asi za 8 korun nějaký přívěšek. Jako, ale opravdu humonské ženy jsou neodbytné a jakmile vidí nějakýho bělocha, tak se kolem něj sesypou jak vosy. A taky jsme měli jsme jich kolem sebou asi 7 a každá z jinýho, vlastně asi z jiný rodiny, a každá nám nabízela něco jiného. Tak to bylo taky zajímavé. A v tom hotelu jednou z nich jsme mohli bydlet, akorát se Kimíčkovi zdálo $75 za noc dost, viď? No, to se mi zdálo, ale tak zase jsem na druhou stranu říkala poslední noc hotelu, tak bychom si mohli taky dopřát, že jo? No, Střídaně ve stylu bufetu. No, tak nakonec bydlíme někde ve vyklizeném dětském pokojíčku, no, asi za $500 000 nebo za 600 000, no. No, tak dejme tomu. Je svátek, takže tady všechno drahý.